Zavání závěru připisuje dvojici na konto 4 trestné body, tak bylo 94 a 13 se tím překuví, takže ještě 3 za čas. Celkem tedy 7. Lárko 11 a Tomáš Kotyra 18. startovní pořadí dvojice trestu sportovního klubu Hlavice. A zjevně je zde v dobrém rozmaru. A čas byl 91, 24.